Přátelé, já vás zdravím. Tak jdu ochutnat medový pivo, který se jmenuje Horimír 14. A to je tady jen v tom v té skleničce. Tak nejdřív jsem k tomu jenom čuchnul, takže nic necítím. Nepřišel jsem o čuch, nebojte. Prostě tam nic necítím. Teďka to zkusíme ochutnat. Tak to ne, moji drazí. Tohle to ne. Nevím, jestli se to nepovedlo, nebo jestli to v Radotíně jako byl záměr. Jestli to je podle jejich představ, tak podle mých představ to pivo není. Takže já tady mám, naštěstí tady mám Krakonoše, kterým si jdu zase spravit teďka chuť. A přeju vám krásný víkend. Relaxujte, odpočívejte. Nejenom fyzicky, ale i psychicky. Čusbus, trolejbus.